Ahoj, vítám vás u dalšího dílu rozkecána, klasické a zdraví úder na dvojce velká práža, ahoj. Ahoj. No a máme za sebou finále Eura a spoustu dalšího, takže kluku, co budeme všechno dneska probírat, kromě toho, že Španělsko jsou mistři Evropy zaslouženě a s úsměvem na tváři to říkám. Na YouTube hlavně Euro a trošku je kopu a potom na Hero samozřejmě prestupy, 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 celé se to nějak rozběhlo, takže hmm. ideme na to. Španělsko, nový majster Evropy vo futbale po dominantné výhře na Anglickom. Čtvrtá výhra na tomto turnaji. Anglicko pokračuje 57 rokov trápenia. Luky, úplně tak v krátkosti. Hodnotení, reakcia. Jsem mega rád, že vyhráli Španělsko. to hrozně přál, hrozně jsem jim fandil. Jsem mega rád, že to vyhráli, protože prošli přes těžký soupeře, hráli nejlepší fotbal na celém turnaji společně s Rakouskem a, a za, mě, za mě zasloužený vítěz i sympatický tým. Přál jsem to uh, Jamalovi, Moratovi a, a, všem jako dalším, takže, takže za mě... Za Fabianovi, Ruizový. Taky vlastně všem, tam bez, u těch Španělů, i, i ku, ku Kurejovi, jsem to mega přál, kámo, za ty výkony na tom euru. Uh, mám, mám, mám vždycky radost, když někdo, někomu se extrémně nedaří, a on to potom otočí, jako třeba ten Kukurea teďka. A já doufám, že na to naváže i v Chelsea, jakože ne zas moc, protože mm. bude hrát proti United, ale jakože prostě jemu konkrétně to mega přeju za tu kritiku a tak, kterou dostával sice oprávněnou, ale teďka na tom euro byl fakt vynikající a, a zaslouží si jako veškerou pochvalu. Mm -hmm. Mm -hmm. Já samozřejmě taktěž, uh, Niko a Jamal, to prostě neuvěřitelná dvojica, Tím se tom hrozně prijal. Ak som jsem to z nějakého důvodu přijal Angličanom, tak jsem to přijal hlavně teda kvůli Kobimu Mainovi. Protože on si vlastně vybojoval počas šampionátu to miesto, je to náš náš kluk, náš mm -hmm. diamantík. Souhlasím. Jemu jsem to extrémně přijal. Už keď, keby som měl najít nějaké pozitívum, že proč mm -hmm. fandit Anglicku, tak prostě jen proti Kobimu. Mm -hmm. Ale jinak jsem extrémně rád, že to prostě... Ja, já taky, kámo, kámo, jedna věc Co říkáš na Shoah? <laughs> Tajná zbraň vytáhneš na finále. <laughs> ne, ale to, jakože, to, to fakt je, jakože, to jako to nejdu tady kritizovat Southgate jako kvůli tomu, to, tak to jako nemyslím, jo? Protože za mě jako neodehrál nějaký tragický zápas, jako jasně mohl být mm -hmm. lepší, ale spíš, co říkáš jako konkrétně na jeho výkon, jakože bez ohledu na Southgate a takhle, prostě jenom jeho výkon. Já to tak nevím nějakou konkrétně zhodnotit, já jsem to pozeral v dost takom stave, <laughs> so španělmi, takže, okay. <laughs> takže já tak nemám jako detálně už a nemám to ještě nějak okay. No dobře, no tak, tak jenom já k tomu. Kámo, já jsem ho viděl hrát. Aha. Tam nejde o to, jak hrál, jakože nebyla to žádná tragédie, nebože by to byl Průser. Ale Ako Kámo, ještě nic extra neviděl urobiť, přiznám se. No, ale, ale jakože, kámo, jeho přístup k fotbalu, to je něco neuvěřitelného. Jakože. A tak to tam myslíš. Kámo, já jsem zapomněl, jak je línej zase. Já, to, já ho nezvládám, kámo. To je prostě... Jednak jeho to vůbec nebaví, ten fotbal. Kámo, na ní se podíváš a to on vypadá kámo jak Marciál, že ho to vůbec nebaví, že vůbec tam ani nechce bejt a kámo toho týpka neuvidíš udělat jeden pohyb navíc. Jakože jeden pohyb navíc. To je neuvěřitelný. Hmm. To, je, to, je, přesně příklad toho, že týpek má obrovský talent, od 17 hraje Premier League, ale ale jako je, je prostě totálně líný. A odrazem toho jsou i ty zranění. Víš, že někdo říká, jo, tak máš smůlu na zranění. Jakože jasně, můžeš mít smůlu na zranění, neříkám, že ne. Ale, ale za mě je to, je to, částečně nějakou regenerací a těmahle vecma, který, jako když vidím šo, jak se plouží na hřišti, tak pochybuju, že ten dělá cokoliv pro regeneraci. Jako. To je jako já, jak jsem ho kámo viděl, a tak na druhé já... straně to byl první zápas po extrémně dlouhé době. Já vím, ale, ale právě, ale právě, ale to není, já ho vůbec nekritizuju za ten výkon, jeho kritizuju za přístup. Mm -hmm. já, já, chápu, on dlouho nehrál a tak dále, ale kámo, angličani prohrávají, ho tam vidíš zvedat půl minuty míč, než hodí aut. <laughs> to je neuvěřitelný úplně, jakože mě nejde o jeho výkon, proto já jsem nechtěl ani kritizovat ani Souskyta za to, za to, že ho tam jakoby dával. A proto, Takže to by se měl já kritizoval on oh. na ty lebo na té neměl Evropy ani vůbec jíst. No, to neměl, ale, ale, nebyl, ale takhle, ne, on neodehrál jako špatný zápas. To vůbec nebylo o tom, že, že, by, že by, byl nějaký tragický nebo tak, ale tam šlo čistě o jeho přístup, že prostě... To je kamo, víš co, to je přesně ten, ten přístup těch hráčů, jakože že Rashford, Martial, uh, Shaw a to jsou přesně tyhle ty hráči, který já prostě... Já, já, ne, já nemůžu vidět hráče s takovýmhle přístupem. Víš, když tam potom vidíš třeba Foudna, který mu se fakt nedařilo, fakt se mu nepovedl celý turnaj, ale týpek tam prostě běhá, napadá a maká, když ví, že mu to prostě nejde. Mm -hmm. A to i, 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 i Belly, který ho, kterýho, jsem jako kritizoval za ty výkony na turnaji, když to v finále se mě odhrál super, ale, ale jakože výkonnosti na tom turnaji jako nebyl moc dobrý, herně. Ale prostě no, to nevy... ale, ale nevypustí ti souboj, víš, že prostě je to hráč, co ti to odmaká. A, fanouškové Realu, fanouškové Realu reálu môžu správať, čo chcú, nechcú. Mal výbornú sezónu v Realu Madrid, ale Bellingham na majestrovstvách Evropy byl fakt zlý. no, jasně. To je prostě, a to je prostě fakt, a to nemyslím nějak ofenzivně vůči fanoušikům Realu, alebo něco, ale. Však to není nic vůči fanoušikům no, a tak oni si to hrozně berou k srdci. A jasně, ale tak kamo, to je. Fakt odohral zlý turnaj, zlý turnaj, prostě dovidenia. No to tak Ako odohral prostě Ronaldo, rý. ako odohral Mbappé z turnaj. Mm -hmm. ako odohral zlí turnaj i Bellingham, i no. Foden, i Kane, i dalších hráčů. Bruno Fernandes. Je. Jo, je, jako jedno no, Bernardo Silva, těch hráčů prostě bylo víc, jo. Ale no, vlastně. ale minimálně co se nedá vzít a jemu, nebo Foudnovi, nebo tomu Bernardovi, nebo Brunovi, že ty ty to prostě odjezdí. Ale potom, mm -hmm. když tam vidíš oproti ním toho šua, který on prostě nechce, kámo. On prostě nechce. To je jako, že no, je, já. já, Kámo, on je úplně, že pro mě, on s Rashfordem, jsou pro mě symbol Manchester United. Toho, že tam nikdo neudělá nic navíc a nikomu se nic nechce a všichni jsou líní. Že oni mm -hmm. jsou úplně symbol té éry, podle mě. Tý, jakoby, no, jak kdyby ty, já nevím ani, co je nová éra, co je stará éra, ale prostě. Po, po Fergusonovské. No, spíš symbol posledních let, prostě. Mm -hmm. Asi ne úplně celý tý jery, protože on tam měl něco dobrýho, Rashford tam měl taky něco dobrýho, a hlavně Rashford, když byl mladší, tak makal. Ale... Ale teď jako... Já, tak jako, já jsem hlavně rád, že tam jako vůbec nejel na ten turnaj. Ale... Ale tak, no. A na druhou stranu zase koubí kámo. To je fantazie, jakože. Mm -hmm. Jakože víš, že ty neskazí přihrávku, je výborný i v soubojích jakoby, jako by na ní je fakt radost, radost se dívat, no. A to stál tamo Palmer. Bol, stále no. byl, byl 18 rokov, prostě. ještě před vlastně před o takomto čase přesně, mhm. byl současně u 18ky mhm. za rok na Majstrovstvo Evropy. Co chceš víc? Fakt no, to je ne neuvěřitelné a to nikdo nehovorí, že prostě totálně zničil celý turnaj, že byl hmm. nejlepším záložníkom, alebo něco prostě nebol. jde hmm. o, te, o ten progres a, a tu stopu, kterou zanechal. Že prostě značí, už je. v 18 prostě v, v základě Anglická hrával s hmm. Declanom Rice'om, hmm. byl lepší jako Trend, byl lepší jako Gallagher, jako ktokoliv jiný v té zálohe, že toto je neuvěřitelné hmm. na tom. Věš, že... Jo, tak jako měl si zálohu Declan, Maino Bellingham a, a Maino z nich hrál prostě vlastně nejlíp. Takže víš, že... Je a máš tam 200 milionový hráče. No. Čistě, čistě na tom turné, já se nebavím o celé sezóně, tam tu měl samozřejmě nejlepší Bellingham, jo? A, a i Declan byl fantastický jako v týmu, ale čistě na euru, tak, tak Kouby prostě předváděl jako Tak jako se lepší, Declan ještě celkom páčil, popravdě, no. no a tam, Ako, tam nešlo, mě to, je, ale jako za, za Declan hrál taky jako velmi dobře, ale, ale, mm. ale podle mě byl lepší. Mm. Ale, ale De Klana, De Klana taky podle mě nemůže nikdo jako nic, nic moc kritizovat. On tam udělal tu jednu chybu proti Nizozemsku, ale, ale jinak ho prakticky nemůže nikdo nic moc kritizovat. Na druhou stranu, co je zase potřeba říct, takže Jamal je úplně jiná úroveň ještě než Koubí. Jakože no, to je, úplně jako jiný svět, jako ještě jo. Že jako Koubí, super talent, Jamal, to je prostě jakože to ani ne, nevím, jestli se dá říct generační talent, ale ten týpek vypadá úplně jinde než všichni ostatní, kámo. V 16 letech mm. to je neuvěřitelný, jakože... To, to no neuvěřitelný, no. To je jako... malo by se dostaneme, pojďme ještě postupně. Mám takovou zajímavost, že od finále Ligy majestrov v roku 2002 španělské týmy a španělský národní tým hrál 23 finále v Ligě majstrov, v UEFA Kpůl, v Evropské ligi. O majstrovstvách světa a na majstrovstvách Evropy proti nešpanělským týmom a vyhrál vždy. To znamená 23 krát Ty Španělské týmy, alebo španělský národný tým v týchto soutěžech vo finále a mm -hmm. 23 krát vyhráli Španěli. Či už to teda tak... byla Evropská liga s Osevijou, či už mm. to teda byla Liga majstrov s Realom, s Barcelonou. Prostě je to úplně jedno. Vždycky mm -hmm. vyhráli Španěli. Jako neuvěřitelné. Tak to je No, to je fakt totální extrém. Jako když to no tak je a... to halus, protože to by ti ani vlastně jakoby... To by ti ani napadlo. No jasně, no. Ale když začneš tak v hlavě nějak rekapitulovat, mm -hmm. finále Ligy majstrov Barcelona, Real vyhrál pětkrát Ligu mm, majstrov, Maestrostva Evropy. Máš tam e ty evropský, evropský ligy, že jo, že přece my jsme prohráli s Viareálem, to bylo ve finále? Jo, no, to bylo s Villarealem. Se s jo. s, Villarellem, s, Villarellem. s Villarellem, jo. No, a pak několikrát o... tam vyhrála Sevilla, že jo? Ne, my jsme prohráli. S kým jsme zo, zo, Sevilla? Já už ani nevím. Ja, buď Sevilla nebo Villarreal, jedno z toho. A já myslím, že to bylo Villarreal, mm. ale. As, asi, to je jedno prostě. No, je to jedno prostě nějaký španělové, no. <laughs> nějaký španělové. No, takže celkom, celkom neuvěřitelné. A můžeme se trošku bavit o těch výkonoch. Ty si už tak trošku naznačil, že Anglicko předvedlo další vlastně nepodarený výkon a můžeme nějak skonštatovat, že vlastně na Eurene odohrali ani jeden velmi dobrý zápas maximálně nějaký dobrý zápas, ale ani jeden mm. velmi dobrý. Mm. A velmi dobrá statistika je táto, že vlastně Angličané vo finále v prvom mm. polčase zaznamenali iba 100 úspěšných prihrávok, čo je mimochodom nejméně od októbra 2009, kdy mali 98 prihrávok proti Ukrajině. Mm. A na velkom turnaji, a budeme mít třeba velký turnaj, mm. tak je to nejméně od eura 2000, kdy zaznamenali 96 prihrávok proti Německu. Mm -hmm. to je první polčas Anglicka, mm -hmm. v druhom boli o nič lepší <laughs> to, no, to se sa, to sa asi zhodněme takže Luky, jako to jinak tak hodnotíš ten výkon Anglicka v tomto zápase vo všeobecnosti Jakože no, to to prostě finálový neměl... výkon já bych neřešil konkrétně tenhle zápas za mě to v finále paradoxně byl jeden z lepších anglických zápasů na za mě. <laughs> jako zní to hrozně ale paradoxně to byl za mě fakt jeden z těch lepších jejich výkonů. Mm. Jakože, a to vůbec neříkám, že byli dobrý, <laughs> aby, aby no, jsme se pochopili, však. jo? Ale, ale byl to za mě jeden z těch lepších. Za mě Anglie neměla vůbec co dělat v, ve finále. Jakože absolutně, tam, tam absolutně měli prostě jednoduchou cestu, víš co, jakože nic jako proti Slovákům, ale víš co, není to tým, který bude aspirovat na vítězství a už s nima málem vypadli v osmi finále, potom tam dostali, koho tam měli, Švýcary? Jo. No, měli, měli Švýcary, ten zápas už se ani nepamatuju. A pak tam to bylo předložení, dostali... myslím ne? Asi jo, já to... nebo po penaltách vlastně možná, ne? Nebylo to po predlžení Oli Watkins? Ne, ne, Watkins dával s nizozemcema. Tak po penaltách potom. Po penaltách. tak To, bylo, jo, to bylo prodloužení Slováci, penalty Švýcarsko, prodloužení Nizozemsko. Ale, ale ten hlavní point víš, že prostě Švýcaři jakože Žád, žádný tým, kdyby tam měli nějak nabitý, že by byly nabitý hvězdama. Slováci to stejný a potom tam měl nizozemce, který jakože zní jakože velký tým, ale jakože jejich, uh, jejich dva útočníci, tak je Depay, který ho vyhodili z Atletika Madrid a mu smlouvu. A náhrada byl Weghorst, tam byl? Mm, jo. Weghorst tam šel? Jo, který, který, dal, že jeden gol v Manchester United za rok. Uh, mm. Víš, a tohle byla jako ofenzíva, a jasně byl tam Xavi Simons, OK, jakože ten měl samozřejmě fantastickou sezonu, ale vlastně, a byl tam třeba Chakpo, super, ale ten náhradník Liverpool. Ten má super, a ten má super. Euro, měl super, super euro, ale je to prostě náhradník Liverpoolu, takže jako by ta úroveň toho Holandska to v žádném případě nebyl tým, který, který by sfavorizoval, že by se měl dostat na, nějak na extra ne. daleko. No to vůbec. Na vítězství určitě ne, ale pojedla by si semifinále můžu uhrát, protože možu No semifinále můžu jednoduché. uhrát, pokud budou mít dobrý los. A taky mm -hmm. měli, že? Jo, jo, protože oni tam taky, Holanděni by se nedostali, že do semifinále, ne díky tomu losu. Nebo jakoby, kdyby byli na druhé straně, tak se nedostanou ani z so osmi finále podle mě. Záleží samozřejmě, no, no, jakoby by dostali. No jasné, Ale po si, že v mají šancu, lebo los a prostě já, kvalita já, tam já. bola. Kvalita já. tam bola. To není, že úplně bylo úplně no, ale... Jako defen defenzíva jednoznačně, směrem dozadu, 100 pro, ale, ale směrem dopředu je tam prostě tahal hakpo Depay. Mhm. Uh -huh. No. Basketbalista Depay podotýkám. No. Takže, jo, jako, e, takže víš, sůle, jako, že a tohle byla úroveň týmu, který který Anglie porazila, a ve skupině dali jeden gol. A tam hráli, s kým to hráli, tam hráli ze Srbska. Srbsko, Dánsko, Slovinsko. No, víš, jakože prakticky prakticky tam neměl jed, jeden jediný zápas, který by zdominovali. A já vím, že se zase řekne, že dvě finále po sobě. A to hmm. zní fantasticky, když to také řekneš. To je brutální úspěch a za 50 let to bude velký úspěch, protože si na to nikdo nebude pamatovat. Jenomže realita je taková, že oni ani na minulém euru, ani letos neměli soupeře. A když dostali konečně soupeře, což bylo až ve finále, tak, tak je přejeli. A to jistě bylo na mistrovství světa 2018, co vlastně vypadli s Chorvátmi v semifinále. Jo. jo. si na tu stranu Pavuka, koho tam měli? Jo, mali? kámo, oni, na oni tam úplně. Máli. Levá strana Pavuka úplně nabitá, totálně nabitá, celé mm -hmm. majstrová světa a pravá strana tam mali prostě týmy, já nechcem podat, že zlé, nebo nejsou tam zlé týmy, mm -hmm. ale prostě týmy, které, že když jsi prostě favorit, mm -hmm. musíš prejet. No jasně, a jsou to týmy, pro které je úspěch postoupit ze skupiny. No. Takže, Takže na jedné straně, jakože dve finále, ale na druhé straně, když se na to pozrieme tak víc dohlbky, tak jakože hmm. nič moc. Dostaneme jo. se k tomu. A, pro, a, a, Vlíž... a sorry jenom, ještě ty se mě mm -hmm. před turnajem ptal, jestli bych chtěl tak kdyby vyhrál mistrství Evropy. Jo, asi ano. No já si to že s mě na to ptal. A já jsem ti říkal, že ne. Že ho prostě za žádnou cenu nechci i kdyby to vyhrál, že to pro mě nic neznamená. A mm -hmm. přesně jako by to tak mohlo i dopadnout, že to skoro jako vyhrál. Víš, tam stačila jedna chyba, jeden gól, jedna penalta, chápeš, v tom finále už. Yes. a kámo, v životě bych ho nechtěl, i kdyby to vyhrál. Absolutně ne. Pro mm. mě by to nic, ne... jakože jasně, dal bych mu respekt, vyhrál to, porazil jakoby Španělsko, který byl silný, řekl bych, super práce, nemůžu mu nic vytknout, vyhrál mistrovství Evropy, porazil nejlepší tým na turnaj, OK, ale stejně bych ho za žádnou cenu nechtěl jako trenéra svého oblíbeného klubu. Mm -hmm. Dobrou statistiku nás doplnil Gio na našem Discorde. Anglicko si vytvorilo méně XG na eure ako Chorvátsko. Chorvátsko vypadlo v skupinové fáze. No. <laughs> XG Anglická 6,43, XG Chorvátska 7,10. No. No. Jakože no. <laughs> je obrovský, obrovský zklamání, že jo, jakože to je prostě... Za, za mě prostě s lepším trenérem fakt měli velkou šanci to jako celý vyhrát, protože ten tým, tým za mě byl výborný a ty se zbál ty obrany, a ta obrana ve finále byla to nejlepší, co měli, že jo? Jo, <laughs> tak to, to je pravda. To je, <laughs> ale zase, že jako, a, mus, a musím zpětně pochválit. To jich obran... Forda. Jo, kámo, že jsem to sta právě povedať, že kdyby máš vybrat nejlepšího hráče Anglicka, tak koho by si vybral? Kámo, já si Pickforda. Ne, to zase pick ne. Pickforda. To zase ne. Nie? Ale já, by měl... před Pickforda? Ako, Chybu neurobil, penaltu vychytal. Já mm -hmm. fakt Pickforda by som vybral. Koho? Dělá, jakože za mě zase neměl tak moc práce, víš, jakože v těch zápasech. Že jako to nebylo nějak, že by nějaký zápas vysloveně vychytal úplně, že by tam chytil pět gólovek, víš, jakože vlastně žádnej, že, jako souhlasím, neudělal chybu a nějaký zápasy tam měl, že měl nějaký zákroky navíc, ale nepřišlo mi to nic úplně jakože extra a koho bych Může, já ale o, vybral... o tom, viac, o tom viac je to smutné. Ne, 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 chápu, chápu. Ale já bych vybral asi, asi někoho z obrany, tak jako... A ah, tam měl jednu tu chybu, tak jeho ne, ale jakože buď Volkr... nebo, nebo Deklan, nebo Majno. Asi, ale asi bych... Kam je já bych asi vybral spíš Volkra. Samozřejmě jako někdo řekne, že směrem dopředu je to hrozný a tak dále. Já s tím souhlasím, že on tam není o to, aby jako dělal věci směrem dopředu. On je tam od defenzivní stránky a je prakticky jako třetí stoper. A tuhle roli si podle mě splnil jako perfektně. Takže, takže já asi... Asi Volkra. Buď Volkra, a nebo jestli můžu dát i někoho, kdo hraje málo minut, tak Palmra. A ten samozřejmě odehrál mm -hmm. minimum minut, ale za mě ty minuty, který odehrál, tak byl prostě nejlepší hráč Anglie. Mě a Volker, jako píšou chlapci, že mě Volker teda nie, ale... Mm -hmm. <laughs> ale jakože Volker to ne kvůli tomu, že na něj koukáš jako na Beka, který má příspět i ofenzivě, anebo... Protože víš co, na to můžeš koukat jako dvěma způsoby, víš, že on je kritizovaný za to, že neumí centrovat a tak, ale všichni ví, že neumí centrovat a proto to je nedělá ani ale za mě jako Volker je prostě, víš, že třetí stoper a funguje to v momentě, víš, že když z té druhé strany právě vyjíždí ta, ten druhý back. Ta, a za mě jako tu defenzivní ča, nebo stránky, podle mě Volker vy nemůže nikdo jako nic vytknout. Nebo? Já nevím, já se jako i tam zároveň. Nevím, jak si tak vzpomením na výkony, tak ani proti Slovensku, že by mě nějak žiaril, že by žijaril, nevím, mě nějak žiaril. Nevím, mně Volker nepřišel až tak nějako, nějako silný. Mm -hmm. Prostě. že jsem si říkal, wow, že, aký totální beast. Mě, ale mě vlastně nikdo nepřišel z jako totální beast. Ne, jako, to, jako, jako, board, že mě, to, mě, to mě nikdo nepřišel jako totální beast, ale spíš mi to přišlo tak, že jako nikdo moc přes ní nepřešel. Že si moc nepamatuju, že by někdo prostě si vzal míč a obešel ho, že. Tam to, skôr ne... iba nepamät, to, si skoro to iba nepamätuješ, ale keby sme si to nejako detálne pozreli a zanalizovali mm. tie góly a tak, tak prostě by sme videli, že ani Volker určitě nemal dobrý turnaj. Mm. Tak je, proste, je to možné, je to možný, no. Proste, neviem, ja asi fakt Pickforda. Když mm. Keď půjdeme na ten priebeh zápasu včerajší, tak vlastně prvý gól dával uh, Niko, mm. po krásnej prihrávke, teda Jamala, uh, to bylo 1-0, následně mm. potom... Ešte, vyššího, sorry, pod... sorry, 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 sorry. No. Chtěl bych vyzvinout Karvachala z před finální přehrávku, to byla fantazie. A co mm. kámo Karvachalek odehrál to v finále, totální král. Mm. Karvachal mega hodně, jinak je dobrá, dobrá sezona z jeho strany. Liga majstro, všetky, všetky trofeje. A i taky, nehovorím, že byl nejlepším pravým bekom na celém světě v této sezóně, ale vylakrát už se špekulovalo o jeho kvalitách, ale podle mě odehrál dobrou sezónu. Že velmi Kámo, dobrou za, sezónu. za mě odehrál fantastickou sezónu. Mm -hmm. Jakože za mě Karvachalo fakt vynikající, jakože. A to ve víc zápasech, jako tady na euro, ale primárně v tom finále to byl tak komplexní výkon, jako jak směrem dopředu, tak směrem dozadu. Samozřejmě to mělo jednodušší, protože na jeho straně byl většinou Beli, který, který samozřejmě prostě tam nebude moc asi ho obcházet, nebo vyšak že by, že kdyby na ní hrál prostě Saka, tak to bude mít taky jedno, nebo náročnější, nebo víš, kdyby na ní hrál prostě někdo, kdo ho bude testovat jeden na jednoho, ale, ale za mě, za mě fakt vynikající výkon a hlavně kámo, jednak ta předfinálka na toho Jamala, ale obecně kámo, jeho řešení situací, jak jako on nekazí kámo přihrávky a já jsem i koukal na, na ty, na ty situace, to bylo, jestli si pamatuješ tu šanci Moraty, jak to dával těsně vedle, ale nebo někdo to tam odkopával ještě pryč, ale, ale Jamal mu přihrával a Morata byl jakoby sám před Pickfordem. Jo, jo. No, tak to byla zase situace, kámo, když si zpětně to někdo pustíte, tak se mrkněte na pressing Karvachala, kámo. Tam byly dvě varianty, že on buď mohl ustoupit, anebo viděl, že když zavře jednu kapsu, tak angličani nemají kudy. On zavřel tu kapsu, vybojoval ten míč a pak už se to po pár přihrávkách dostalo k Jamalovi a ten už dával kolmici. Ale jakože jeho jakože decision making Karvachala, tak to je brutální, nebo minimálně v tom finále to bylo brutální a to bylo jak s míčem na noze, tak bez míče, jakože, jakože fakt extrémně, extrémně komplexní a, a, vynikající výkon z jeho strany. No, mm. no takže 1-0 Niko po přihrávce Jamala, následně potom Cole Palmer dostal opět konečně šancu a po dvou minutách z lavičky tam krásně vypálil, tam bychom mohli pochválit Bellinghama za tu prihrávku, to bylo fakt krásně sklepnuté. Jednoznačně. No a následně potom teda uh, Kukureja z levé strany nějako završil sériu výborných výkonů, krásně to načapoval prostě na Ojar který si teda udržal tu offsideovou líniu velmi těsnu, mm -hmm. Gehy trošku zaspal. No Ale tam zaspal Stones ne, pokud se nepletu, já vím, že komentátoři říkali, že Gehy. Ale Gehy tam... zaspal. Fakt? Mhm. Mm Jsi si jistý? Jo. Tak okay. jo. Byl to Gehy. Tak jo. Byl to, Gehy. Já Aspoň... jsem ja se na to pozeral Gehy. Čítal jsem si nějaké analýzy Gehy. Všade bylo Gehy napísané, aha, protože rozprávám Gehy. Já si já špatně viděl, že mě přišlo, že to byl právě Stone. Jakože Gehy ho hlídal. Ale... Tak možno myslíme, nemyslíme možno, no právě to hlídání myslíme asi. Lebo Gehy stál při něm. No Gehy stál při něm, ale mám pocit, že do, jakože tu off linii neudržel Stones, ale jako taky si nejsem 100% jistý. že jo, jako No, každopádně, gol dával teda Oira Zábal na, na 2-1, s tím, že následně potom ještě Anglicko malo tu velkou šancu, který to vlastně Olmo dával dával vonku a to byl nějaký zápas. Samozřejmě bylo tam ještě veľa šancí veľa šancí mal Niko, Jamal tam mal krásné strely, krásne prieniky. Angličania, ja nespomínám si nejakú brutálnu šancu, okrem tej hlavičky Olma, ako niečo tam bolo, ale nič také, čo by som si nejako vyslovene povedal, že wow, že šupa bomba. Takže opäť sa ukázalo, že jednoducho tá ľavá strana Niko Kukure je fantastická, do toho prostě Jamal, či už teda tými prihrávkami, alebo tými centrami, strelami, ale Arjen Robben, tak fakt motali tých angličanov neuveriteľným spôsobom. A ako som povedal, prostě maximum 100 prihrávok, čo dokázali vyprodukovat za prvý polčas a ani v tom druhom teda neboli, neboli vôbec lepší. Takže to by bol nejaký v rýchlosti priebeh zápasu, alebo to, čo sa tam udialo. Uh, Luky, můžeme jít na toho laminého Jamala, ten je vlastne veľkou témou celého eura, zaznamenal na šampionáke teda 1 plus 4. Tak čo hovoríš na jeho výkony? Jako Jamala? Mm -hmm. jo, já jsem jinak ne, já to jinak, já nemůžu najít, to video, takže to je jedno. jako výborný, že jo? Jako tam těžko jde říct asi něco jiného, ne? Jako, že za mě, za mě Jamal byl fantastický na ten věk, a nejenom na ten věk, kámo, bez ohledu na věk, fantastický výkony. Jako, když se mm -hmm. potom k tomu přidáš ještě ten věk, tak to je úplný masakr. Ale, no právě. Ale jakože za mě i bez ohledu, kdyby mu bylo 25, tak řeknu, že měl brutální euro. <laughs> Jo? A když si Znice. řekneš, že, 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 mu jako je 16, tak si řekneš, kurva, ale kde ho vytvořili? No. O co mu dávali jíst, víš? No právě. Jinak já ja mal vo veku 17 roku a jeden se stal nejmladším hráčem, který kedy nastoupil na finále buď majestrosti světa, alebo majestrosti Evropy, s tím, že vlastně překonal Peleho rekord, který byl z roku 1958 kde nastupil na finále majstrovství světa jako 17 ročný a 249 dňový. Takže já ja mal 17 rokov a jeden deň. Vo finále takýto výkon, to je fakt něco neuvěřitelné, Ako si povedal, že to nejde ani o to, že aký mal vek, ale že ako to motal, že mm. ako, ako bol platný, že keby sa, keby sa nevolal Jamal, ale keby se volal, já ja nevím, Fabian Ruiz na křídle, alebo hoci to jiný hmm. si povíš, brutální šampion, tak fak a ta hmm. přihrávka na Nika. Na a ten první gol, jo, jo, to uh. bylo fanta jakože výborný řešení těch situací, no. Jakože mělo okay. tam samozřejmě zakončit nějaký, který mohl vyřešit líp, ale ale jakože fantastický výkon, jakože to je No, no jasně. to je přesně ten hráč, kvůli který musí pustíš ten zápas? A prostě, který chceš jako vidět, No. no. Souhlasím. Jako samozřejmě, že úplně, a... úplně jako real shit, Já se příští rok uh, třeba mega těším na Barcelonu. Já se jako, mm -hmm. že, jakože, minulý rok jsem prostě se díval na pár zápasů, ale z 99% jsem koukal Premier League. Ale teďka třeba kvůli Jamalovi. I, já bych si mega přál, aby do Barce šel i Niko, abych se mohl koukat, protože by, bych měl zase další důvod si je pouštět a že se jenom těším na zápasy Barcelony, já se těším, až začne jako La Liga a já, já je chci vidět, jak to motaj. No. Jakože fakt, jakože, jako na tom EURO, jako, jakože samozřejmě jsem viděl už jako v lize předtím, ale, ale teďka na tom EURO úplně si říkám, že to je tohle týpka, chci prostě vidět hrát každý týden. Tak na EURO to byl úplně jiný level, podle mého hmm. názoru. Prostě jednak velké st velká, velká, stage a, a všechno, hmm. že prostě tu sa nejako, dá sa povedať, že predal. A to nechcem povedať, že mal zlou zl sezónu, ja mal, že by nebol dobrý počas sezóny, ale toto bolo prostě, uh, kůže, top podujatie, a on v každom zápase dokázal být skoro najlepším hráčom. Mm -hmm. Víš, toto je to je fakt neuvěřitelné. No a otázka Luky, že čo prostě očakávalo, když v další sezóně, teraz už nějakou sezónu, dal nějaký mm -hmm. počet počet kanadských bodů, můžeme ho už teraz asi označit za najväčšiu hvězdu uh, celé Barcelony. Mm -hmm. Ale že aké má na něho očekávání, Ako bude lídrom ofenzívy Barcelony? O mal by být lídrom ofenzívy Barcelony? Já si myslím, že mu by hodně pomohlo, kdyby přišel i ten Niko, aby se to mezi ně rozdělilo. Protože ať už na druhé straně by hrál... A nebyl by ten tlak ještě větší, kdyby tam byli obydva, dva, nebo mm -mm. už z nich urobět takovou dvojicu prostě. Já vím, já vím, ale minimálně by se mohli předhánět mezi sebou, víš, jakože... Uhum. Což si myslím, že tomu jenom pomůže, protože představa, že na druhé straně běhá, ať už to je Ferán, Felix nebo Rafiňa. tak prostě ten tým se v uvozovkách může soustředit primárně na ubránění pravé strany. Nic proti těm třem zmíněným. Uhum. Zatímco když na druhé straně bude Niko, tak to prostě víš, máš tam dva vyrovnaný hráči, oba dva jsou fantastický, oba dva jsou jako na tom skillově dost podobně nebo fotbalově. Takže. Takže si myslím, že by, že by to Barce jako jenom pomohlo, ale určitě bude patřit k lídrům toho týmu, no. Nebo měl by patřit minimálně, vzhledem jako k těm výkonům, jako že už teďka je podle mě největší hvězda tý Barcelony. No je, určitě je. To prostě je fakt. Tam nič proti Pedrimu, nič proti Gavimu, ale to je slabý odvar na to, co robí Jamal. Prostě já je, jednoznačně, Jamal je najvéčší hvězdou Barcelony, aktuálně. Mm -hmm. Což je neuvěřitelné, že je 17 je za za týmu a máš tam, vole, prostě Pedri, Gavi, De Jong, Lewandowski, spoustu dalších hráčů, že jo? No. Gundo. výborných prostě výborný ale, ale, hráč, ale, výborný hráč, Tamáš. Jo, jo, ale, ale jako on je on to tak, já, nejvědč... no. mm -hmm. já jsem souhlasem, no. Já jsem Solasem, je to masakr, no. Já si fakt myslím, že by mu hrozně pomohlo, kdyby, kdyby přišel ten Niko, no. Jakože fakt mm -hmm. hodně by mu to pomohlo. I jednak pro Barsu by to bylo zlepšení, pro neutrálního fanouška by to bylo super, protože se na to prostě chceš dívat. A zajímalo by mě i to porovnání potom s tím Reálem, že samozřejmě Reál by byl mnohem větší favorit, protože tam má už hotový hráče. No jasne. Ale, ale myslím si, že Barca by byla jako hezčí na koukání, no. A mohla by robit i velké problémy tomu Realu. Ne, to určitě, ne, to určitě, jo. Ale ale určitě víš co, jako že Furta máš Bapeho, co, co máš potenciál 40 gólů. Ako aktuální problém pro nás s Bapem a s Viníciusom nie je to, že by byli slabí. Problém je ten, že už jsou prostě obkúkaní. A Jamal a Niko nejsou obkúkaní, jsou oh, noví, dá se povedať, tak tě bavia prostě viacej. To je asi taky pravda, no. Je to je asi Víte, asi, prostě asi jo, jo. pozeráme už jako 7 roků na scéně, hmm. myslím. A prostě hmm. už si pověle, že no, idem Bape. Už to očekáváme, že v tom reále bude snad 3 roky. Už tam hmm. konečně je. A on, keď dá první góly v tom Reále Madrid, tak to budem mm -hmm. jez, yes, Mbappé prostě frajer, že už to jde mašina. Mm -hmm. Ale toto je také, ten, uh, já ja mám s tím Nikom taky dva jelen, jakože, ja nevěřím, že len teraz přišli na scénu, lebo ani nikto nepřišel iba teraz na scénu. Ale a na, na tej velkou prakticky jo. Na tu velkou v podstatě přišli iba teraz. Mm -hmm. A jsou takí, že noví, baví nás a také to je úplně něco iné jako dvojica Mbappé a Vinicius. Toto no, se ani nedá porovnat vlastně. Mm -hmm. Hej takže bude to velmi zajímavé a je to a dobré. A zároveň, dobré... zároveň je tam i ta role toho, že víš co, Viny fantastický fotbalista, ale jakoby není to úplně, že největší sympatiák. <laughs> <laughs> jak se snažil či... se vyklíčkovat z toho, jak to povedet správně. No, když to řeknu, že hodně, hodně slušně, jak to největší sympatiák Viny? a versus Aha. oproti němu tam máš toho Jamala, kámo, toho mají rádi snad i fanoušci Reálu. Jako, já, já neznám nikoho, kdo nemá rád Jamala, jako zatím. jasně, zatím, já vím zatím. Může, může, to dopadnout tak, že začne simulovat, bude tady padat, hádat se uh, a tak, prostě to, co dělá jakoby viny a hned na sebe si strhne hejtery. Ale, ale, minimálně zatím kámo Jamala mají prostě všichni rádi. Výborný fotbalista, kámo, nevidíš ho jako nic brutálně filmovat, nevidíš ho nějak extra se hádat, furt se směje, dělá domácí úkoly, kámo všechno je dobrý. Mhm mm Je to tak. Je to, je to tak. tak. Bude, bude taková pozice, že jedni budou ty, jak se pově, ty anělíkovi a ty druhý to <laughs> ty bešty. No. Ale, ale prakticky to tak máš a zase je to, že v Reálu budou dva, což bude Mbappé a Viny, který budou jakože hejtovaný, jako byl tehdy Ronaldo. Mm -hmm. Protože ví, že Viny prostě simuluje, brečí, hádá se, furt má nějaký problémy a tak versus Mbappé, sportovní ředitel, nejlíp placenej v na světě, chápeš a tak dále a tak dále. A oproti ním tam máš prostě... Prezident srd... francouzska. No, přesně prezident francouzska. A oproti ním tam máš prostě kluka, co ještě nestihl dodělat ani střední a potom tam máš uh, uh, Nika, uh, srdcaře z Baskická. to je jako ten plac. to je druhá věc, ale to kámo nikdo nikdy nevytáhne, to je, 200 000. Jo, ale to, to je věc, kterou tady vytáhneme my, ale tohle nebudou věci, které se budou vytahovat jakože ve světových médiích ani v Čechách v žádných větších, jakoby. to vytáhneme hmm. my tady, protože si jakoby, to dohledáme ale tohle není věc co nikdo bude vytahovat, protože se ti to nehodí do toho konceptu. Ty potřebuješ dobrý verzu, nebo dobro verzu zlo. A, mm -hmm. a myslím si, že to zase zase hráči Barsy schytají tak hezky, nebo ne, ne schytají, <laughs> ale ale že to výjdou zase tak dobře, že budou jako v rámci toho toho dobra. Mm -hmm. A já, já, jim extrémně fandím, jakože já, já bych, já bych hrozně přál, půjde, já do, jinak, tam tam musí Niko přijít, ale hrozně bych jim přál nějaký úspěchy na klubové scéně, Nikově s Jamalem. Mm. Nevím, či si postrel fotku Jamala a koho Messi koupal kedysi? No jasně, že jo. Myslíš, že to znamená něčeho velkého? Jamal myslím nový si, Messi? Myslím si, že to je znamení toho, že díky tomu byl Messi úspěšný, jestli šáhl na Jamala, než byl mladý. Jinak <laughs> <laughs> mi se velmi páčilo i také to přirovnání, že to vlastně ne, že Messi požehnal Jamala, ale Jamal požehnal Messiho. No právě proto na to reaguju, to říkal ten jeho táta, že jo. Jo, jo, frajer, ne? No mega, mega, týpek, <laughs> mega boler, výborný, jakože. Ja, si však, díky tomu Messi úspěšný, le. když byl když malý, si šáhl na bojského Jamala a pak jako hmm. měl kariéru v Messi. Já ja jsem vedl na porovnání sezon Jamala s Messim v 17. 18. roku, jakože teď a ta další sezóna. Či to já si prostě... myslím, že jako Messi ho nedá, jo? Jakože, když se vrátíme se zpátky do, do toho. Já, já nevěřím tomu, že by dokázal překonat dlouhodobě Messiho čísla v Barcelonie. Podle mě to je ne nemožný. Mm -hmm. Já si fakt myslím, že to je nemožný. Já věřím já se tomu, že on to já věřím, to může, může být... Messiho. Ale takhle, mě, mě nejde o to, že, jako, že by ho nemohl překonat v jedné sezóně. Ale bavím se o tom, že, že podle mě za 10 let, až Jamalovi bude 27... Ty pičo tak nevěřím tomu, že by na tom byl lípek jak Messi ve 27. Mm -hmm. já, já, si myslím, že to absolutně nereálně. Věřím tomu, že Jamal klidně může být druhý. ale já jako a toho miluju, kámo, a přeju mu úspěch víc než do koliny, jakože jako minimálně teď má náběh na to, aby to byl jednou můj nejoblíbenější hráč. Zatím, dokud je hraje Ronaldo, tak je to furt on, tam, mám tam Koubího a tak, ale jakože Jamal se tomu zatím hodně blíží že by mohl být takový takový ten můj můj nejoblíbenější hráč jako vůbec zatím. Mm -hmm. ale, ale samozřejmě uvidíme, jako je, je to brzo, ale zatím mě, jako mě brutálně baví, no. no jasné. se to ještě může změnit, něco, no, že stále. To se prostě mění z, z, roku. Z, z roku na rok, to se prostě mění, že jo, jakože, ale stanou se nějaké Ale ještě můžeme už teď povedat, že keby náhodou to Jamalovi nevyšlo, keby se hmm. něco stalo, zranilo alebo tak, hmm. tak můžeme povedat, že to by byl jeden z nejvíc premrhaných prospektov. Mm -hmm. toto jako, už To, že odvládlo majestrstvo Evropy a zrazu by se ne išel do zabudnutia, tak to by bylo fakt velké. Jo, jo, víš, že Mě si teď ty talenty, nič. víš, jako, mm -hmm. jako tam byl ten Mansur nebo Freddy Adu a a tyhle, no. víš, jakože, ale to byly vlastně talenti, který nikdo nikdy neviděl pořádně hrát z těch jako no Ev Evropanů. Jo. Nebo na velký stage jsme nikdy neviděli hrát takhle, bych byl přesnej. No. Ale, ale toto je fakt hráč, který jakože zničil všechny, který strčil do kapsy Bapého, Saku, Foudna, Bellingema, všechny prostě. Ronalda, všechny, úplně, úplně všechny. Jakože. Souhlasím. Takže bylo by to dost smutné, ale samozřejmě nebudeme to ani nějak špeciálně, speciálně privolávat. Rozprávali jsme o Nikovi, tak na něho si už Bruce Zuby, teda, teda Barcelona, Laporta. Sám Laporta povedal, že si ho budu môcť a že si ho můžu dovolit. A i Fabricio Romano nějak potvrdil záujem teda Barcelony o Amadu Onanu, který teda je do Astonvily, ale vlastně povedal tam aj zároveň to, že uh, prioryte číslo jedna je teda Nico Williams a že na něho budou smerovat a nebudou smerovat teda na Onanu. Kámo, ten přestup se, se, se musí stát. To musí se stát. Ten, to se presen, musí stát z obou dvou stran. Barcelona ho potřebuje a Niko by byl blázen, kdyby šel do Anglie byl by fakt blázen, protože mm -hmm. marketingově to pro ně bude suverénně nejlepší v Barceloně. jakože jednoznačně, jako jednoznačně. Barcelona by byla blázní, kdyby ho nechtěli, on by byl blázen, kdyby šel kamkoliv jinam, a to ti říkám do jakéhokoliv klubu, kdyby ho chtělo City, Bayern, nevím, Liverpool, Arsenal, úplně kdokoliv, kdyby ho chtěl, prosím, jednoznačně nejlepší volba je pro ně Barcelona. Jakože pro Nika. A právě to kvůli tomu mečí. Jamalovi. No jako jo, jednak kvůli Jamalovi, ale, ale zároveň i kvůli tomu, že je to tam tak jako brutálně sedí, že prostě po Neymarovi tam chyběl z té tý, levé strany někdo takovej. No jasné. Jinak mi se hrozně páčí to videa, že celý život se snažíš být jako Neymar a nakonec se Neymar stane tým, čím si ty. to jsem ti posílal já, vole. <laughs> já ja vím, ale já jsem viděl taky video už věcej. Okay. Vlastně nějakým hitom. Najednou, že teda byla nějaká party. Aha. A prostě zpořad toho dj zazumovali na nějaký ten balkon, alebo vypku alebo něco, a tam prostě Neymar víc, si jde svoj rock'n'roll tanečky. Jo, jo, jo. <laughs> Si užívá, no. South ne, ale kámo, pát. to je nejvíc, no, že celý život chceš být jako Neymar a nakonec Neymar se stane tebou, no. No, a s tím pokrom, že jako to tam drtí, víš, a tak. <laughs> jo, jo. <laughs> kámo, to vidělo to viděl u mě, vole, jsem byl hrát párkrát v Kings podcastu, to jsem tam natočil a Neymar už taky hraje Ach, tak. Neymara. Prešli Nika, prešli sme Jamala. Uh, Už sme načetli, vlastně, že výbornou sezónu má za sebou aj Karvachal a výborný turné má za sebou teda aj Mark Kukureja. Ten mimochodem vydal aj také prehlásenie, respektíve vyšlo to na The Athletic v jednom z rozhovorů kde povedal, že fanúšikovia, má, fanúšikovia a aj niektorí spoluhráči má súdili na základě cenovky, kterou za mě Chelsea zaplatila, mm -hmm. která vlastně za so mnou nemala nic spoločné. Uh, ak by ty peníze šly do mojho vrecka, tak by to možno bylo fair, ale že lidé očakávajú s určitou cenovkou veci, které ty si schopný urobit a že očekávají, že si nějaký prostě stroj. Tak čo hovoríš na toto vyjadrenie? Protože mě nejvíc zarazilo to, že některý spoluhráči také, také to odsudovali. Mm -hmm. Ale zase na druhé straně, jakože já ja s tím souhlasím, že někdy cenovku fakt ty neovplyvní, že prostě máš tam výstupnou klauzulu, něco. A na druhé straně ta přestupová částka asi má aspoň nějakým směrem zodpovědět tvému potenciálu alebo tvojí kvalitě. Mm -hmm. ne? A na základě toho by si měl být asi souděný, že to dává asi zmysel, jako že, že, že jedno do někoho investuješ velké peniaze, jo, tak jo, očekáváš jo. něco jako jako, Ten, ten hráč za to nemůže, ale je to, je to prostě realita. Stejně jako ty, když si koupíš Lamborghini za 6 milionů, tak ty součástky za to taky nemůžou, ale mělo by to jezdit rychlejce jak Fábia. No, to je velmi dobře povedané. Jakože víš, že no... Takže a, a to stejně je to u fotbalistů. On, on, za to jako by jako na jednu stranu nemůže kolik stál, na druhou stranu ten klub investoval, víš, že když on do něčeho investoval. Byl ochotný hodně... zaplatit aj tu šialenou částku, ale aby ho získali. Jo, jo. A, a samozřejmě, že za to sám Kukurea nemůže, ale na druhou stranu. No, asi, asi ten příklad, to bych ho jenom opakoval znova. S tím, mm -hmm. že prostě víš, ty, když do něčeho investuješ, a to nemusí být jenom auto, víš, to je prostě, když investuješ hodně peněz do akcí nebo do nějaký akcie, tak ji evidentně jako věříš. A pak víš, ten akcionář ti může říct, no, pak ale to, ty jsi to investoval. A jako na jednu stranu je to pravda, ale víš, že na druhou stranu jakoby, ty, ty tomu prostě věříš, ty tam, ty tam, třeba dáš jakoby ty peníze a očekáváš, že to jako dopadne dobře. Nedáváš peníze někam, kde očekáváš, že to prohraješ nebo ztratíš. No, Takže... Ale co mě zarazilo, tak bylo ty spoluhráči, jako. To jsem dílu no. u Fabrice a na Storce právě. A to, to mě to zarazilo, že, že... Proč by to měli soudit hráči, to už třeba nechápu. A to mě hlavně přijde jako, že dost toxický jako v té kabině potom, no. Mhm, ale tu vlastně vidíme potom to, že prostě... Podle mě ty hráči... Jednoducho řeší no. aj to, že kdo má jaký plat. No to jednoznačně řeší. Kolko řeši. zarába. a to tak, jedno že prostě nie je to také, že ah, tak tu sme 20 týpko, kupujeme si futbal mm -hmm. a vyhráme sem tam nejaké trofeje a niečo, ale že prostě vidíš, že aj také tie boje v tej kabíne prostě, že se sledují tie sociálne siete a mm -hmm. tak, možno medzi sebou sú nějaké skupinky a ještě prostě jeden druhému, že ten má 150 tisíc týždeň a ten má 120 že to je neuvěřitelné. Ne, určitě, určite to také. To je... A to ani nevie, detaily kontraktov, hej? Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. nějaké bonusy a nevím neviem čo všetko. Mm -hmm. Tak proto, je proto De Jong furt vyvrací, kolik dostává, že jo? <laughs> <laughs> aby se s ním ještě někdo bavil. V bio, bio, v té kabině prostě zničili. Vlastně. Prostě. asi. Ty máš 700 tisíc týdně. A hned ručník, víš? <laughs> ručník je jedeš, ole. A ty hráči, že si znížili ty platy. Ako aj De Jong si znížil, ale... <laughs> to je, no, jestli, to jasně, je jedno. No. jedno, ale jako je, je to neuvěřitelné, no. Jo, no. Ten, ten de sám v kabině prostě v kůtě sedí, nikdo se s ním nebaví. Ne, asi. s tam baví jenom s prezidentem, vole. za yes. Čo zarába rovnako. <laughs> ten, to, je, jediný, co zarába víc, <laughs> no, Kolik by má, malá Porta plat? Nevím, kámo, vůbec, to, to jsem nikdy, jako ne, nevím. Ale s... nemyslíš, že by to mal, myslíš, že to někdy bude dohledatelné? Já už to googlem. Lebo oni, jak to mají v Barcelone prostě cez to, že socios za tak, tak podle mě ten plat mu je nějak Je si nemyslím, že to bude nějakou jednoducho dohledatelné, ale podle mě nějaké španělské PDF bude publikované, alebo něco. Že někde to pro mě musí být uvedené. Že kolko zarába Laporta. Nevím, kdyby někdo náhodou věděl aj u nás, tak, v našem Discordě. Karol nám napísal, že nezarába vraj nič. Aha, Aha okay, tak, tak to je dost podstatné. Je platený na základě hospodářského výsledku klubu. Když to ako klub dopadne finančně, tak z toho sa mu asi nějako dávají ty percentá. Okay. Mm. Zajímavý. To je zajímavý. Mm. Takže De Jong je nejlepší platěný tým pádom. Yes, viděl <laughs> No ale, ale ještě, ještě když už jsme u Laportu, jo, tak uh, jsem chtěl vyzvěhnout druhého Laporta, a to je Amerika, který už hraje v Saudské Arábii, ale mm -hmm. odehrál jakože vynikající šampionát. Jakože fakt skvělý. Byl za mě lídr, lídr obrany, fakt, fakt výborný a jako jasně ukázal, že <laughs> kam ten týpek vůbec nepotřebuje hrát v Saudské Arábii. No tak ten týpek nemá v Saudské Arábii co robiť. Na City to vůbec. už nestačilo, tam nemal čo robiť, tam už prostě byla konkurence velká. Ale Saudská Arábia prostě ten level. V... Ne, souhlas, ale kámo, jakože. Pamětá, že a jsme se bavili v podcastě, mm -hmm. že Laporte, keby šel aj z toho City, kde vlastně už byl úplně odpísaný, a šel do United, že by byl nejlepší stoper. No, druhý. No, to bylo ještě, myslím, před Lisandro Martinézou. Aha, ok, Hej, tak, to, že... tak, to je ono. tak to je ono. A to je prostě fakt. Mm -hmm. prostě fakt. To je to tak, no. Ještě je, teraz by jasný... byl druhý. No teď by byl určitě druhý. <laughs> ale tam je to hodně o tom, že já si nemyslím, že v City jako byl nejhorší z těch stoperů, ale spíš možná mu nevyhovovalo psychicky ta role, víš? Že prostě. No, já jsem si a... přesně, já si myslím, že on je ten typ hráči, který potřebuje hrát, a já jsem přesvědčený, že za mě by hrál v základu i jako v Liverpoolu, že s Dijkem prostě. Mm -hmm. Mm -hmm. Víš, jo. jakože, že, anebo. No, jako. Myslím si, že by zabojoval i o základ v Arsenalu, jako s, s Gabrielem. Že by to nebylo vůbec jako jednoznačný. Ako to bychom museli asi vidět zpět v. No, mu, League, museli bychom ho vidět hrát jako pravidelně neuhala. a tak, ale jakože minimálně ve spoustě jako těch klubů. Jako minimálně na základě výkonu na šampionátě prostě byl velmi dobrý. No, je no to jedno je, je strašně, malé, strašně malé, zrkadlo, hej, to je prostě velakrát se no, stalo, že ty hráči prostě na majestrovstvá Evropy. Já ja bych se vyzdvihnout, jakou kopu mal James Rodriguez. Jakou mm -hmm. ale... kopu mal James Rodriguez. Jo, a prostě... No, ano, ale chápeš, prostě byl tu jeden jako turné ty samozřejmě, někde jako drhtí. v jeho, v jeho, jo, jenomže tam máš v semifinále Kanadu, ty vole. <coughs> jako víš. No, ale každopádně zvládla to Argentina. Uh -huh. uh, Messi se zranil. Jo, viděl velká jsem to. No. Tra velká to tragédia, fakt ten kotník mal brutálně napuchnutý. A z čeho se potom... mu to stalo, to nevím, já jsem to viděl jenom u Fabrice a na Storce. Já, já jsem to pozeral iba fakt, že bol okom, a vlastně když padl mm. gól, tak jsem si nějak zakričal a vlastně, když Messi šel, šel dole, ale nějakou nějak jsem ani neriešil ty zákroky. Uh. Fakt taky bolo, že iba to bežalo na párty prostě v telke. A to jelo jako kdy? Jako to bylo taky včera? Jo, jo, jo. Uh. Asi někdy o třetí ráno. OK. Alebo tak, no. A... Takže jsem to vyklíbal, že na party to bežalo tak, tak v telke prostě a viděl jsem, no, že z... išel dole a viděl jsem, že Lautaro Martinez sa vykúpil. Lautaro Martinez sa vykúpil. A to to má fakt potešilo. Mm -hmm. Protože to je hráč, na kterého se vždycky zvaľoval každý neúspech, věděk, který je zaslúžené. On to a Iguain. No on a Iguain, to byli tí hráči, kteří se to vždycky odniesli. A je super, že právě on po té fantastické sezóně prostě dal ten gol mm -hmm. a vybojoval tu ďalšiu kopu pro Messiho a pre celou Argentínu takže pozitivně. Mě samozřejmě mrzí, že v finále nebylo argentina Brazília. protože to by bylo fakt také, že... Jo, tak na to by se i já, no. mm -hmm. to by mě jako zajímavé, Ale zase v Brazílii a prostě keď prehráš prostě s Uruguayem, tak jakože... No, jasně. Čo máš být vo finále? A ten zápas s Kolumbiou, jako to, co se dělalo před zápasem a tak, to bylo neuvěřitelné. To jsem jako viděl, to bylo jako masakr, no. To bylo prýšerné, jako fakt prýšerné. To... No... Jako no, ale kámo tak víš, malé. čím to je? To je, je, to je fakt prostě má tohle. Jakože víš, že... čím? Ako myslím jako Kolumbice? financema toho, že jsou tam ty lidi prostě jakože... Myslím třeba to, jak přilejzali výš ten stadion, abys tam dostali a tak. Ale prostě... ty, ty myslíš, ty Kolumbici, to byli Kolumbici, co přicestovali z Kolumbie do USA? Alebo to byli nějaký Kolumbici, co jsou ilegálně v... To USA. nevím, kámo, to nevím zase, no. Nebo zase by je že by Kolumbíci, hmm. kteří přitestovali do USA, asi mají peniaze. Mm -hmm. To je taky pravda, no. Jo, to je taky pravda, no. Tak to no. možná byl někdo, kdo tam je třeba ilegálně ty. Ale, ale zase to, že finále bylo prostě v Miami, tam je prostě silná ta španělská komunita, tak mm -hmm. tam mohlo být krudně fakt ich prostě taky ty alebo jako to povedať, víš, že Španěli, Mexičani a Kolumbíci, někdo šílené mm, prostě. Mm. Brutál. Každopádně Kopu vyhrává teda Argentína a Messi, takže můžeme Messi mu asi tak ať tu další zlatou loptu už poradí v 8. <laughs> no. Já ja bych no, se neviemal, Tak povedme si úprimně. Vinicius nám Kope zlyhal. Uh -huh. Ej, nič extra. No. Myslím, že jsem dal pár gólov, ale nič extra. <laughs> Belinkem na Eure zlyhal. Tak buď to dáš Karvachalovi, alebo to dáš Messi mu. Kámo, já nevím. Takže jako Messi. to, jako ve finále je to jedno úplně. Jako je, je to úplně jedno, ale je to jako kdo jiný si už zaslouží ja, já, bych ji přál Rodrymu, ale je to, nebo Crosovi, ale je to asi jedno. Ne, kámo, Messi 8. No, ale, ale klidně, jakože, jako, why not? Messi 8. <laughs> proč ne? <laughs> jakože samozřejmě, jako, já s tím jako nesouhlasím, ale tak jako, jako by chápe, že to, to jsme řešili už předtím, že to nemá žádný jako význam, takže žádný má. Uh, jo, já bych se mu taktěž nezáviděl a já bych se mu dopral. No, hele, jakože víš co, Leo za to všechno, co udělal ve fotbale, proč ne? Dopřál bych jí spíš Krosovi nebo Rodrymu, protože už to Kros končí a Rodry, Rodry ještě... ještě I jako... má už 8, dokonce 9 zlatá lopta. Aha, no dokonce. Už jsem jak dát Že to by mohl dát ještě jednu, aby měl dvojciferný. <laughs> <laughs> ještě se Seaseta potřebujeme, 26, let's go. Projekt. Mm, let's go. Yes. A když ne, tak potom fakt váhal. <laughs> no, asi jako... no. Jako vlastně komu by si dal? Jako když teďka dáme na stranu jako by ty štípky, tak komu by si jako dal ten zlatý míč? Viniciusovi. Boom, peklo, všetci zhorený. Kámo, dostáváme se do, přesně do obdobia, a to myslím mm. seriózně vážně. Mm. Kedy Zlatá Lopta absolutně nie je jednoznačná, nie je to o Ronaldovi a Messi, je to prostě mm -hmm. před Ronaldo-Messi éra, mm -hmm. kde Zlatou Loptu vyhrával každý rok někdo jiný. To jo. je prostě fakt a já ja si nemyslím, že by Vini bol prostě úplně top, špica, najlepší, suverénně, zničil celou sezónu, ale keď se na to prostě pozrieš tým bigger picture, tak si to on zasloužil tu sezónu. Ale to nebol výkon Taky že. Ne, souhlasím, souhlasím, taky no. jako Messi, když někdy vyhrával za té s... ale tak to nedá A to už ani asi nebude. To už asi mm -hmm. nebude. Prostě sezona výborná. Vyhrál tu ligu mistrů, byl klíčový v v ligě Fakt to on vyhrál tu ligu mistrů, můžeme povedať. Mm. Prostě ty prostě vyhrála tu Vinicius. Jako já bych to možná do Rodrymu, ty vole. To je také samozřejmě, ale, ale ho, hodně, hodně na tom zapracoval Euro, protože Beli mu se nepovedl Euro, Palmer na Euro prakticky nehrál. Cross uh, <laughs> neměl špatný Euro, ale nic jakože, že by ni si to nezaslouží. to nezasloužil ani před Eurom. Legenda, brutální sezona, no všechno, ale si to vlastně pro názoru zaslouží i Bellingham a Vinicius jako Cross Real Madrid. Tak to určitě taky, jako souhlasím. To, a, to je euro prostě, a to euro prostě nejde vysloveně na stranu Krosa. Ne, ne, ne to, ne. Byl tam dobré, ale jakože nic special. A... Ale ten Rodry měl jako fantastický to euro, měl fantastickou sezónu. Ve semifinále ligu vyhrál, euro vyhrál. Samozřejmě prohrál i fake up, nezapomínáme. <laughs> mm. Ale asi, dal bych to asi rozumu, ale, ale s, ale bych neměl vůbec problém ale asi teďka momentálně, teď vlastně už skončila ta zóna, tak asi teďka, kdybych to někomu měl dát, když už máme za sebou všechno to info, tak vzhledem k tomu, že, že Viny jakoby prostě vyhořil na té kopě, tak asi kvůli tomu bych to dal potom tomu Rodrigo. Ale to je, on, Rodri také, uh, by som povedal, taká odpoveď, to bude by aj médiami aj každým, lebo prostě hmm. Rodri nevadí nikomu. Prostě chlapec dobrý. Ale to, to vůbec není o tom, jestli pro... někdo. No, je to o tom. ale je mě, to ale, ale jako to že u jako U Ne, u teba nie, u teba nie, u teba nie. Hmm. Ale Rodri bude určitě tlačený istou skupinou, prostě fánučiků, protože hmm. to bude také, že no, vlastně on nám nějak nevadí, však je velmi dobrý futbalista, byl dobrý na dajme to Rodrimu. A prostě, když pověš, že Zlatlob tu má vyhrát Vinicius, tak to určitě vyvolá o 50%, u 50 fanoušiků, alebo u všetkých nefanoušiků Realu to vyvolá prostě vlnu uh, agresivity a nevím čeho všetkého, lebo je to prostě Vinicius. Fakty. Jo, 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 to máš pravdu, no. Ale já bych neměl problém ani s jedním, ale asi bych to víc dal tomu Rodrymu kvůli, kvůli, prostě i té i kopě, no? že prostě se mu tam fakt nepovedlo. No? Jako, nebo takhle, já jsem ne, tam neviděl ani minutu z celé kopy, ale soudím jako podle toho, že za mě jako ať už, bra, ať už jakýkoliv Brazilec nebo Argentinec by měl kopu totálně zničit. Pokud mm -hmm. chtějí chtěj, uh, pomýšlet na, na zisk toho jako zlatého míče. Jako jo, ako, Rodri bude, Rodri bude teraz tlačený jednou skupinou fanoušiků, ale já absolutně absolútne nebudem problém s Bellinghamom. Já musím popremýšľať, komu by som to dal já. Ne, kamo, si to be, zadali, be, tak... be, be, be si to ale za mě určitě nezaslouží. Ako teda. Je to Bellinghama? Jo. Jo, tak asi Bellinghama nie. Be protože vynistí, protože a... nee, víš co, Bellingham měl dobrou Ne, Bellingham určitě nie, kámo, Bellingham určitě nie. To prostě hmm. nie. On, on, on musí být v prvé pětke, to, to se asi zhodněme, ale On, si, on, prostě nie je v hře u, no, u mě. u, no, mě no, u mě určitě ne, protože tu nejdůležitější Vinicius z Rodry je souboj, který budem zvádzať. budeme zvádzať. Kdy budeme robit jo, za tu loptu, prostě taky, podcast. Taky no. jo, a já tak budu prostě... mít prvního Rodriho a druhého Vinyho asi, pravděpodobně. Samozřejmě si to ještě budu muset projít celý a tak dále, ale, ale myslím mm -hmm. si, že, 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 asi takhle. No. A, mape Mbappé mm -hmm. je taky jo. mimo hru kvůli, kvůli, euru, že jo. No ne, ale Mbappé těž musí být prostě projít pětka tu celou sezónu, víš. Ne to jo, ale mimo hru o vítězství, podle mě. No tak to je jasné. No, no jasné. Dobré, to by bylo všetko. Jdeme teda na Hero Hero. Máme pred sebou nějakých 40 minut e, prestupov a ještě máme jednu tému z Eura, takže vidíme se na Hero Hero fotbal tradičně. Yes, přesně. No, doražte, doražte za náma, přijďte se podívat, budeme rádi, že nás podpoříte na Hero Hero, kde máme další části podcastu a s váma ostatníma se vidíme příští týden u dalšího rozkecána. Za chvilku už teďka už se rozjíždí pomalinku přestupy a za mm. necelý měsíc už se bude rozjíždět i Premier League, takže zase do toho skočíme naplno. Se těšíme. A mega. pro všetkých, kterých jste vlastně na na Discorde, tak vždycky podcast live nahráváme celé leto vlastně o jednej, takže 1pm takzvaně. V ponděli. V pondělí vždycky, přesně tak. Mm -hmm. Většinou nahráváme vždycky v pondělok okolo 4-5, už jsme na to naučeni, ale vlastně celé leto to bude o jednej, takže taky detail pro vás. Ak nie Discordě, a nejste na Discorde a scena na Hero, tak běžte tam. Dobré, všetko odobře, čaute. tě. Yes, ahoj. Varando Koma oficiálně. Okrem teda Varana půjde do koma aj Pepe Reina, tedy tam bude náhradný golman. Moreno, který si pamatáte určitě z Villarealu a z Liverpoolu. Protože Bayern taky neměl tu buyback klauzuli na Zirkzího, ale měl je stát 20 milionů no, Zirkzí. Ale však se, no, písalo, že no, no jasně. No jasně, měl je stát jako 20, i když stál 40, víš, takže ono ve finále tam nepotřebuješ tu buyback klauzuli, pokud jako je lepší tam mít, ale na druhou stranu ji nepotřebuješ, pokud máš 50% jako z dalšího prodeje. No. Takže dohromady naše ofenzivní fáze v další sezóně na tak 30 golo. No. Úspěšná, velmi úspěšná. Pozdravujeme Solankeho, který má sám 20. No. <laughs> a to jenom vlize. Že... Dobrý hráč, platný hráč. hráč. O, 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 tom se nebavím, to je mi jasný. Ale jestli si dobře pamatuju, tak ten Luis šel taky zapade. Uh -huh. Takže oni vyměnili kus za kus a za mě jako určitě bych chtěl radši Luise než Onanu.